ani nekoukám na tebe a řežu tady chleba nebo sama, samám. Samám. A na mídu. To si děláš srán. To bys rašnul, máš pěna na pěna. Ne, já bych nerašoval, já bych hrál na čas, ale tak. Máš pěna ne, vole. Ty jsi šlakr, ty jsi šlakr. To je skill, kluci, to je skill. Ne, to není skill, to je luck. To by chybí 200, mě chybí koule na to se naučit Counter Strike. We believe in fear. Já nehraju týden. Feeling like a motherfucker who can't play. Čo budeme robiť s tým? Ahoj. Aloha. Bi. Shut the fuck up, prosím, kid. He is AFK, but if he goes to the comp, he will kick you. He's defusing, he's defusing. Go. Defusing, fast. Rýčka. Man, you are... Yeah. Nechci tě urazit, ale s***. I will go vozík. To vyleze. Na medu. Kokot. Nahoře je hardboard.